máte ode mě dárek. Ježiši. Už ho má i Honza Farský. Farský a Martin Půta. Aha. Já říkám, to je na ty šmejdy, který lžou a kradou. Jo, vy budete vědět, koho myslím. Jo, ale já bych potřeboval silnější kalibr. Chápu. Kdybyste měli ještě silnější. Má tamhle pán, ten dělá. Dělá opravdu. Jak se tady cítíte v ležení na Bílé hoře? No, je to zajímavé, jak jsem předtím podotkl. Obávám se, že to svého času bylo obdobné. Ležení bylo, nikdo se nepřipravoval na bitvu, jenom všichni žrali a chlastali. Ahoj, ahoj. Jedno zahrání, který je stav. Zastavují se a jsou pomocení obrana. Ty, které ještě jsou různý. Je to nějaká inspirace pro českou politiku současnou? Ano, že bychom měli být lépe připraveni než stavovské vojsko, včas obětovat peníze, což oni neudělali, tudíž měli nespokojené vojáky a měli nezodpovědnou politiku, která vedla k této porážce. Měli bychom se z toho poučit, že když člověk něco jde, tak to musí udělat úplně a ne polovičatě. Na té polovičaté policii se ztroskotali stavové. Je konec. Velitel jachty Ondřej Hraběšlik se vzdává, aby ušetřil svých mužů. České stavovské povstání je poraženo.